Holky se převlíkají. Ano, naše Marcelka si berem její mikinu a tamhle zase bundu. Já vás ale natáčím. Dělejte pičoviny. Dělejte nějaký pičoviny, dělat pičoviny, vole. Ano, naše Mišulka kouří. Předvede nám, jak se kouří. Hele, bacha, jde mě zmlátit, jo. Naše manekínka Marcelka dneska utratila tolik peněz. 4 kila, vidíte to? 85 korun. Ty máš make-up, ty dobytku. A ty jsi taky dobytek. Tak čičo, to je Marcelky bunda, koukejte, jak máš make-up. A moje prdel. Ty vole, to je ošklivá. To je hezká. Tady to je naše milovaná fontána, víte? Sem furt chodíme. A já na ní... Tady Michalka na ní lezla a tady to urvala, vidíte? Já jsem to... To si zavolat policajt. Teď jsem já urvala, vidíte, no. Já jsem to urvala, ale zase jsem to tam nasadila, oni to urvali znova, takže... To nemá cenu. Nahrávajte někdo. Pojďte dělat ptáky. To je Mišulka. Jdeš na fontánu, počkejte, to jí musím natočit. Mišulka leze na fontánu. To nedopadne dobře. Spadlo jí cigáro do fontány, vidíte? A to bych je trochu víc. Koukejte. Mišula návrt. Mišo, zatočte tu prdel. Já nekoupej. A Mišulka už je na fontáně. A tamhle je Marcelka. Já tam šahám, ale... Nahraj mě. To tam je, jo. Mišulka šahá do fontány, koukejte. Čo to je hluboký? Dáme, co si to... To je naše Mišulka. Si to chvíli. Spadlo figo. Píči cigáro. A Mišulka jde slejdat, ano, víš, a pořádně dělaj. Já bych chtěla pustit ducha. Nejde tam. Jsem se tam trošku pověsla. A jsem se urvala. Usola. Ulila. Já jsem rozpustil vlasy, jo. Ulila. Aha, mě vidí, já všichni se to. Normálně holky, já se přežrala. Když se tady to bude dávat na YouTube, no, tak to je potěžko ještě. Já nic nevidím. Vládím, vyjdeme do kina. Muzikální. Teď nahrávej. Já tam se Leva pať. Skončilo mi písničko. Jo. No, já už dokouřila Míše, jí spadlo cigáro do fontány, tady to ještě kouří hezky. Ulbe! Jo. Moc kurva. A tam už já koukejte, jo. Míša, jo? Víš, že ty prase jedna. Jo. Ona mě znásilnila. Mě znásilnila. Tak to žádná. Sola. Já nahrál.
To půjde na ústupku, holky. Naše Marcelka. Míša jí znásilnila. Míša je taková nadržená, víte. Je taky znásilnila. Tahle holka už je úplně nadržená, ta už nemůže ani dechat. Ti koupím normálně vibrátor. Hovno se klouže. Já ti dám vláď, já ti bude blbě, vole. Naše Míša se rozčiluje, bacha na ní. Ona je nebezpečná. Proto si dala. To je hezká písnička. Ano, Marcelka, říkáš, to je hezká. Navždy spolu. Nikdy spolu. Padá mi podprsenka. Tak si nám jde, počkej. To pravda, tak ale půjde na autobíčko, jo, vole. No jo, já to dám na autobko. To pošlu Andyně. Ale Marcelka, sexuální výchova. No, je ti vidět prdel. Prosil tady tu písničku, pak tam je ještě to Láska na stole, od Luckymu Vráčku. Pak tam mám, co tam mám, ještě Shark Point. Stín. Věří náhoda. A mě tam dala Polymorilo možná. Tu MP3. Jo, protože to já jsem... Já jsem zákonem si měla, protože jiného slyšet. A ne, nechceme tam. Ne? Jo, já nechci.